Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Tomb Raider. No a v minulý epizodě jsme získali tenhle ten vylepšený cepín, pomocí kterého se dostaneme tamhle nahoru, takže asi tolik k tomu. No a vypadá to, že nám tady začalo pěkně pršet, takže se pojďme ještě na chvíli zahřát u tady tohohle ohně, jelikož vám chci ukázat jednu dovednost, co jsem se tady za kamerou aktivoval, jelikož jsme měli jednu k dispozici a vložil jsem to vlastně do tady sběratele kostí, díky čemuž teda teďka budeme dostávat součástky i ze zvířat, takže tolik tomu, nebo více součástek, nějak tak to tam bylo, ale myslím si, že za zvířata jsme doposud získávali jenom zkušenosti, takže asi tolik tomu. No, dobře, teďka už se teda můžeme vydat nahoru, takže jdeme na to. Tak jo, jasný, bude to teda fungovat na tom principu, že se vždycky takhle zakotvíme a posuneme se dál, že jo, vždycky to takhle zasekneme, tady tenhle ten špičák, či cepín, říkejte si tomu jak chcete, ono vlastně v té hře to je pojmenováno dvakrát, že někdy se tomu řekne cepín, jindy zase špičák, takže kdybych tomu řekl po každý nějak jinak, tak alespoň víte, o čem bude řeč. No dobře, tady jsem viděl, že tady jsou nějaký součástky, takže se pro ně zajdeme. A můžeme asi pokračovat dál. Tadyhle asi pochodeň si zapalovat momentální chvíli nebudu. Tadyhle ani nepotřebujeme vyšplhat po té zdi, jelikož si to takhle můžeme obejít. No a jo, dobře, pokračujeme teda dál. Tady to bude vyžadovat nějaký skok. Parádička, super, ještě jak se nám to tady zpomalilo, excelentní. Tak, fajn, a nádhera. Poblíže tajná hrobka. Poblíže tajná hrobka, OK. Tadyhle to vypadá, že by, OK, tady to můžeme rozhodně prozkoumat. Počkat, tadyhle, no výborně, nějaký zkušenosti, kešky, OK, super. Takže jsme našli nějakou kešku. A jdeme teda, tadyhle asi bude ten vchod do té hrobky. Tak se teda jdeme podívat, jak to tu vypadá. No, ne úplně moc přívětivě, protože jsou tady mrtvoly, ale uvidíme, co nás čeká dál. Tak. No, je tady pěkně tmavo, ale jsme v jeskyni, takže se není čemu divit. Tak, co tady máme? OK, zatím teda nic moc extra, co by nám pomohlo. Tadyhle máme tábor, skvělý, takže hrobka nedůstojných. Dobře, tadyhle se rozhodně můžeme na chvíli utábořit, ale teďka to asi úplně k ničemu nebude, takže budeme pokračovat dál a budeme se, nebo pokusíme se teda. Jo, tadyhle je ta hrobka, OK, takže to bychom měli. No dobře, co teďka, no? Fajn, strčíme to dolů, pomohlo nám to nějako, nebo ne, ha? Jo, takhle, to se teda takhle, jo, OK, to se takhle převáží. Takže, počkat, my potřebujeme. Ne, tadyhle ne, vyskočit na to. Tadyhle a počkat, my potřebujeme, kde se potřebujeme, jo, tamhle dostat, takže my to potřebujeme výš. Jo, jasný, OK, takže si zapálíme tu pochodeň a musíme, půjde to nebo ne? No, vypadá to, že asi, jo, můžeme to zapálit s tím, že teda snížíme tu celkovou váhu týhletý. Jo, prostě týhletý konstrukce. Tak, fajn, skvělý. A teďka, jo, teďka když to strčíme, tak nám to krásně takhle vyjede, super. Tak jo, jdeme hezky na skok, skvělý a jsme téměř nahoře. O, dívejte se na to, jak jsou tady naburaný ty lebky. No a je to tady.
Našli jsme to, co jsme hledali. No, pravděpodobně jsme nehledali přesně úplně tohleto, ale... Fajn, skvělý. Měli bychom to teda mít hotový. Jasný. No, dobře, tadyhle se můžeme rovnou, slidnout dolů, takže... Alespoň tady nestratíme žádný čas. S tím, že jsme teda dostali další tum, další dovednostní bod a součástky, skvělý. Takže z té hrobky jsou i součástky, nebo to jsme jenom našli nějak po cestě. Co tady máme? Sbírání vystřelených šípů. Hele, to mi připadá, že to není úplně až tak potřeba. Co tady máme dál? Kapacita munice. Vyšuje, jo, to si rozhodně dáme si tu kapacitu munice, to mi přijde rozhodně teda víc. Víc užitečný než to sbírání šípů, protože jsme měli zatím vždycky dostatek střeliva. Takže si myslím, že nebude nutný. To nějak upgradeovat ještě do toho. Tak, fajn. Asi vypadneme teda z této jeskyně a posuneme se zase o krok dál. Tak, fajn, sorry za menší střih, každopádně můžeme pokračovat. No a... Jo, jak říkám, vypadneme teda z té jeskyně a budeme teda pokračovat... V naší primární cestě. Tak, fajn. Dobrý, jsme zase venku, zase v tomhletom dešti. A jo, vyšpláháme teda tadyhle, projdeme po tom mostě. A budeme se teda muset dostat ještě o něco víc nahoru. Jo, ok. Počkat, tadyhle je co v týhletý jest... No, to je jedno, tady jsme asi... Tady zrovna nepotřebujeme jít, potřebujeme jít tamhle nahoru, takže... Jak říkám, pokusíme se tam dostat. Tak jo, dobře, tamhle vidím zase nějaký součástky, což teda... Wow, dobrý, tohle bylo jako hodně těsný, já už jsem myslel, že jsem tam Lara nezasekla. Ale nakonec je to v pohodě. Wow, ok, tadyhle už vypadá, že bude trošičku tý akce, takže... Hezky opatrně. No, vypadá to, že ta tajná cesta nám teda úplně moc nevyšla, ale nakonec jsme teda všechny tyhle ty bandity postříleli, aniž by se teda spustil nějaký poplach či něco, i když si myslím, že v tomhletom dešti by to tak jako tak nikoho nějako neupozornilo, protože jako to tu docela dost hudčí a není to úplně ideální. Pro tady takovýhle věci. Tak, teďka potřebuju tadyhle, protože tady jsem viděl další bedničku, která nám dá zkušenosti a můžu si tady někde zapálit tu pochodeň, jelikož bych si chtěl tadyhle... No, tadyhle to vypadá, že asi nepůjde. Sakra, nemůžu tu nějak to? No, tak to je skvělý, jako kde tady seženu v oheň v momentální chvíli. To přímě úplně nevím, ale asi se tím nebudeme nějako zabývat a půjdeme rovnou dál. Tak, dobře. Tadyhle bychom to taky mohli zapálit, ale jak říkám... V momentální chvíli nám počasí úplně nepřeje, takže... Oheň tady asi dostupný úplně nebude. Tak, fajn. Počkat, co teďka? Mám tady... Ne, to se mi nezdá. Tady budu muset skočit na tu druhou stranu, jo. A tadyhle už se dostanu nějako navrch. Fajn. Jasný. Tadyhle na prokejší stěnu. Tak, fajn, sakra, tady se to jako docela rozpadá. Jo. Rozhodně se to rozpadá. Wow. No, tak tohle byl epický skok a bylo to docela dost těsný, ale nakonec žijeme.
You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards. Okay, I'll let you know when I find it. No tak fajn, až budeme. Jo, vypadá to, že pro ně asi jo, Laro, takže se musíme o ně hnedka postarat. Tady tenhle ten na nás ještě nabíhá, ale no tak. Dobrý, dobrý, měl by být zneškodněnej. Tak ještě někdo, kdo si jde tady pro nějaký ten šíp. Vypadá to, že už asi ne. Tak, fajn, v pohodě, ok. Tadyhle konečně si můžeme zapálit naši louč. Tak, fajn, omlouvám se za menší množství střihů v téhletý epizodě, ale... bylo to nutné. Tak, fajn, jsem tady chtěl, jo, samozřejmě, vzít si ty součástky a všechno a nechal jsem tadyhle nějaký... Ne, vypadá to, že asi ne. No, dobře, pokročíme teda dále. Tadyhle asi nic. So I was on the walk ride, doing a spot of midnight fishing. Hey, Grim, time to button down the hatches. I'll be right with you. So I was on the walk ride, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give a real Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble 9 times out of 10, that does. Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, fam. James Whitman, filler 15, take 3, and action. Okay, now take a firm grip, and then slice him down the belly, like this. Yeah, you got... Come on, cut! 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 Is he coming back? I'll go get him. I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. No offense, Jonah. The audience demands content, Dr. Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing. Dr. James Whitman, filler 15, take 4, action. Okay, now take a firm grip, and slice him down the belly, like that. I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle... I remember when you found that one, your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas. I was 5 years old, it was my first find. You've got great instincts, Cal. You just have to trust them. That's what my father used to say. Now there was a man that ran on instinct. For better or worse.
so proud of you, Lara. We're getting closer to the storm. Well, whatever's coming, we'll get through it, eh? Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you. No, ostatní na nás spoléhají. Tak, máme tady docela dost součástek, takže bychom si mohli něco vyupgradeovat, vzhledem k tomu, že máme, počkat na 20% a tohle to máme na 100, ale tady už nejde nic upgradeovat, pravděpodobně postupem času zase získáme nějakou tu možnost, ale vyupgradeujeme si tady pistoli, takže to stojí tolik, počkat, co je tady tohle, režim dávek. Možný vystřel dávku 3 střel. A jsme úplně větší zásobník. To by se docela hodilo. Zlepšuje přesnost, aha. Jo, to je zamčený. Rychlejší střelbu. Já si asi vezmu ten větší zásobník. A tady tohleto. Ten vrtaný závěr. Jo, vypadá to, že to budou asi věci, které budou pro mě nejdůležitější. Tak, fajn, to bychom měli, co je tadyhle. Nějaká munice, jasný. Můžeme tady ještě něco pobrat, tadyhle koukám, z toho budou nějaký zkušenosti. Jo, samej déšť, no. Tak, ještě mrkneme na ty okraje, jestli tady něco nenajdeme, ale vypadá to, že to bude asi všechno. Takže když tak si to zase stoupněte a přečtěte. A my se opět můžeme pohnout z tady tohle místa. Tak, fajná vida. Už tady zase jsou. Nějací tihle ti svináci. Tak, fajn, mrkneme na to, jak to tu vypadá. Dobře, to jsme zabili teda jednoho. Hele, teďka to světlo nemíří tadyhle, takže já bych se mohl dostat zase o něco blíž. Fajn, co tady ten, ha? Mohli bychom ho sundat? Já si myslím, že jo. Takže to by byl tenhle ten, opět se teda zkusíme přemístit. Ještě jich to teda pár je, to světlo, no, to bude možná dělat kapánek problém, ale nic, co by se nedalo vyřešit. A tamhle za tím světlem někdo je nebo není, sakra. Nejsem si úplně jistý, ale rozhodně, wow, se tady chci ještě pohybovat trochu opatrně. Tak, fajn, hlavně pomalu. OK, myslím si, že můžeme jít. Dobrý, tadyhle to vypadá celkem v klidu, vypadá to, že tu nikdo není. OK, tadyhle je. Tadyhle se něco opravovalo, ale myslím si, že tvoje práce nebude dokončena, kámo, a rozhodně žádný benefity nebudou. Tak, co tady máme? Galerie kreseb, OK. No dobře, to bychom zase měli něco do naší sbírky. Tak, můžeme vzít zase nějaký ty šípy. Tadyhle asi nic nebylo, že jo. Sakra, tadyhle je další. Jo, tady je zase víc. Tak, fajn, dobrý. Tohle bychom měli. Já se tady vezmu jenom ty šípy.
A tadyhle je to světlo, jo, super. No dobře, za tuhletu, za tenhle ten kulomet zasedat nebudeme, jelikož to asi nebude úplně nutný. A tamhle je další týpek. Jo, bude to fungovat i do těla. Jen jsem se chtěl ujistit, jaký... Ale no tak, nás někdo viděl? No já se chtěl jenom ujistit, jaký... Jakou účinnost mají ty naše šípy? Sakra jo, viděl nás někdo, doufám, že byl poslední. Nádhera. Tak, fajn, akorát... Počkat, on to přežil? No vypadá to, že to... Že to rozhodně přežil. Ty světla jdou takhle vyřadit, no to jsme taky možná mohli udělat. Tak, fajn, kde je ten sviňák, jo? Jo, tadyhle je. A taky tady končí. No dobře. To bychom měli teda... Snad o tyhle ty týpky postaráno. Munici do zbraně asi úplně nevyužiju, protože mám plno. Nebo respektive využiju, ale nebudu ji potřebovat. Tak, tady musí být pořádná zima v týhletý ledový vodě. Tak, fajn, dobře. Teďka hezky opatrně, tady je to pravděpodobně. Je to plný paliva. Nádhera, tak fajn ještě, že to dokázal i ten luk takhle zneškodnit. Tak fajn, to si vezmu. Wow. Wow, ok, hezky opatrně. Hele, já si asi vezmu zbraň na tohleto, protože teďka se o tom všichni dozvěděli. Takže to tu bude pravděpodobně trochu drsný, no. Dobře, jdeme se podívat dál. Je tady ještě někdo? Tak, fajn, pobereme tady všechno, co se dá. Tadyhle... Jo, to můžeme takhle spálit, akorát počkat, my nemáme... My bychom potřebovali najít někde oheň, že jo? Tadyhle něco hoří? Jo, vypadá to, že tadyhle si budeme moct zapálit naši louč. Tak, fajn, jdeme tam spálit, tento asi nebude žádný propa. No, uvidíme. Nějaký propagandistický plakát, ale... Bez víry. Dobře, ok. Zdravíčko, kámo. Jak se dnes vede? Tak, fajn, chtěl nás překvapit, ale úplně se mu to nepovedlo. Tak, fajn. Tak jo, tadyhle bychom potřebovali možná ještě... Počkat. Jasný. Tak, fajn, počkat, my to takhle... Jo, jasný, už to chápu. Teďka se nám rozhodně jedna z těch luceren bude hodit, protože... Je čas na pořádnou explozi. Jo, teďka rozhodně
neměl nikdo šanci přežít. Tak, a co máme tadyhle? Hele, kámo. Jak si přeješ? Tak, fajn, co tady máme dál? Nějakou munici, skvělý. Pouze ještě nějaký zkušenosti navrch. Tak jo, pořádně to tady prohledáme, aby jsme tady nic neminuli. Wow. Tak, fajn, jde se na to. OK, na chvíli se schováme, ale no tak, já jsem tak mizerný střelec, jako vážně. Dívejte se na to, já prostě nedokážu nikoho sejmout. Nádhera, to by byl jeden. Další. Jo, už se to začíná zlepšovat, už tady cítím ten progres. Tak, fajn, byli by to všichni, nebo ještě tady někdo zbývá. Vezmeme si tady tyhle ty věci a možná bychom do tohohle měli trošičku šetřit, že jo. Takže asi tak, tadyhle máme nice nějakou munici navrch, paráda. Tak, ještě něco tady najdeme, no vypadá to, že asi úplně ne. Jo, tadyhle jsou dvě mrtvoly na sobě, jasný. Tadyhle taky. Tak, fajn, kde jsme teda přestali, o sakra, zdravíčko kámo, já si tady asi vezmu do ruky něco s větší karencí, no a my můžeme jít opět dál. Tak, fajn, vypáčíme tyhle ty železné dveře. No, tak tohle je zase vážně excelentní, takže budeme muset vyjít na tu vysílací věž a trochu to tam opravit. No dobře. Takže já si myslím, že v této části to asi dneska utneme, takže se vám tady tahle ta epizoda líbila, tak budu rád, když dáte like. Po případě zrcháte nám kanál odběr, jestli chcete, můžete se mrknout i na moji facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejnovější informace o následujících Lespy sérii a tak dále. O, sakra. No a ještě vylezeme z tady maven. No a pro dnešek to ukončíme, takže tak. Ale no tak, tak tohle je vážně výborný, tady tohleto. No tak fajn, a od tohle bodu. Budeme teda příště pokračovat, takže díky moc za vaši podporu.
A tohle už bude kompletně vše. Tak, lidi. Čaute.